Zdravím všechny svoje diváky u dalšího videjka z OMSI 2. Teďka nějakou dobu videjka nebyly, je to tak 14 dní, možná už 3 týdny, co žádný videjko vlastně nevyšlo. Je to z toho důvodu, že jsem byl teďka na táborech a chvilku mi trvalo zase naskočit zpátky do každodenního života a neměl jsem teďka připravený žádný přetočený videjko, který bych mohl uploadnout a nahrát vám, takže ho teďka točím. Tak doufám, že vyjde co nejdříve a doufám, že jste na mě nezapomněli a že stále u mě máte odběr. Pokud někdo kouká, kdo ještě nemá, tak to rozhodně udělejte. Zase nějaký videjko pro vás mile rád připravím, tak budu rád, abyste ho nezmeškali, tak si zapněte zvoneček. Pokud je to všechno takhle na úvod, tak myslím, že můžeme začít, protože to, co dneska tady máme, tak myslím, že spousta z vás je na to velmi zvědavá. Tak pojďme na to. Já bych vás v dnešním videjku chtěl přivítat na české mapě Fiktivní byt verze 2.0, kterou jsem dostal od Vítka a můžu ji natočit, takže jsem se rozhodl, že to udělám dneska v tomto díle. No a pojedem tady linku číslo 446 do Hradišťko-Reichardov. No a vytáhl jsem tady jeden z vozů, co má společnost RV Trans a je to MAN NLC New Lion City 12 metrů. Vzal jsem si myslím Void převodovku, takže by to mělo krásně jet. Proč tady dneska mám vůz v nátěru RV Trans? Protože autor tenhle z té mapy, této verze, Vítek, tak vlastně je i jakoby majitel nebo provozuje virtuální dopravní podnik RV Trans, který spadá pod něj. A tak jsem se s ním domluvil, že když už mi poslal mapu, tak že bych mohl zmínit, že má i nějaký svůj virtuální podnik a říkal mi, že právě nabírá nějaký řidiče, tak jsem říkal, tak mě pošli nějaký repaint a já to ve videu ukážu. Takže dneska se tady můžete podívat na jeho mapu, která je bohužel soukromá, takže i když budete u něj v podniku, tak bohužel na ní jezdit nebudete, ale můžete jezdit právě s takovými to hezkými vozy v těchto nátěrech, který bych vám rád dneska ukázal. Tak jo, my pojďme do kabiny, za chvilku odjíždíme, je pořádnej pařák, je tady dneska 28, 29 stupňů, naštěstí máme klímu, takže já ten autobus nastartuju a vychladím nám ho na linku. Do odjezdu nám zbývá nějakých 5 minutek, jak můžete vidět tady na ceduli, jedem linku 446, nevím proč tam píše slapy motorist, my teda jedeme, když srovnám volant, do Hradišťka Reichardov. Je to takových 17 minutek, je to moc hezká linka, takže i sám Vítek mi ji doporučil, tak jsem se rozhodl, že ji tady dneska vezmu. Tak já už si zavřu. Tak tohle necháme to zaplý. Já si nastartuju. Tak už si zavřeme i okýnko, že jo. Tak zapneme tady klímu. Tak. Tohle vypnem. Tak, co teďka? Jestli jste si někdy v poslední době všimli, tak vyšel nějaký update, docela velký update na tyhle ty Edonový many. Změnil se i palubní počítač, přes který zadáváte linky, takže jestli jste viděli moje starý video, kde jsem měl skloubovou verzi a jel jsem na mapě, teď si nemůžu vzpomenout, ale někde tady v kartě to videjko mít budete, tak tam je ještě stará kasa, takže tam jsou i jiný kódy, takže já si je musím tady načíst z PDFka. Jo, 21 052 je osobní číslo a kód je... Tak, jo, linka je 446 a směr je myslím 02. Co tam máme? Hradišťko Reichardov a to by možná mohlo i sedět. Ne, nesedí nám to, my začínáme tady Nová Ves pod Pleší. Jo, už to chápu, to není z vrchu ty zastávky, ale ze spodu, jo, takže začínáme tady, jo. Tak to máme dobře. Super, jak to vypadá s teplotou ve voze? Nejde to nějak víc voštengrovat, jako, a tady na tohle jsem zapomněl. A, tak, už to učí, už to chladí. Koukneme zvenku, myslím, že nikde nemáme otevřený okno, no to totiž vůbec nejde ani otevřít ten autobus. Jen tady těmi poklopy nahoře, který se ani nevím kde teďka ovládají. Tady se ovládají, jo. Teďka jsem otevřel kerej. Žádnej se neotevřel, ne? Jo, tady ten zadní se otevřel.
Tak, to by bylo. Ještě teda, co si vypnu, tak je tenhle ten automatický start. Zapneme si už i světla. Můžeme se podívat trošku do interiéru. Tam to příští zastávky. Nová ves pod pleší. Tak. Máme hezký sedačky. Nebudeme ani rozsvěcovat, světla je tady dost. Tak, máme to takhle hezky oddělený, tu kabinu. A ještě něco jsem chtěl ukázat, ale už nevím, co to bylo. Tak. A jo, chtěl jsem ukázat, když si tady, počkej, dáme dopryč ten jízdní řád. Když si tady odemknem palubku, tak s ní můžeme hejbat. Takže já si ji dám takhle. Zase ho zamknem. A máme tak akorát čas na to, aby jsme si dojeli na zastávku. Já si možná ještě stáhnu tu roletu. Tak. Nice. Tak, já si zařadím, odbrzdím. Tak. Tak, chcou nastupovat, to je dobře. Přestupní lístek, prosím. Přestupní a diakritika zase zlobí, ale jinak je to všechno OK. Chtěl jsem jízdenku. Tak si ho vem. Tak a kolik ti budeme Myslím, vracet? Že ještě přidáte. Já zase nevidím, kde mu vracím, aha. Tak mu vrátíme takhle. Ale neberou si jízdenku tady odsud. Tak to je nějaká chybka. Nevím. Tak. Jak si zjistím tady teplotu? Zjistím tady někde teplotu? Ne, tak si budeme ověřovat tady. OK, dobře. Tak, svítí nám tady co? Nemáme vodu v ostřikovačích. To vidím snad v OMSI poprvé. Nafty máme dost, vzduch v brzdách je taky dobrý, to už máme nafoukaný. Tady máme tachograf, který taky hezky funguje. I sedí i kilometry, jak koukám tady. Všechno je takový hezky blízko po ruce, nemáte to nikde daleko, jo, až takový ty drobnosti jako tohle to máte tady. A teďka nevím, funguje to? Jo, my si můžeme posouvat zrcátka, aha. Že teďka budu ovládat, který to zrcátko, to pravý, že? Aha, OK. Dobře, tak moc se v tom vrtat nebudem, protože máme čas odjezdu. Takže pojedem. Nová ves pod pleší. Příští zastávka Nová ves pod pleší Včelník. Zastávka na znamení. Tak, já si ještě zapnu navigaci. Protože bez ní bych moc daleko nedojel. Ještě to tady tak naježděný nemám. A asi trošku stáhnem klímu. Stávka na znamení. A paní na poslední chvíli vyběhla ze zastávky. Tak ji naberem. Nová ves pod pleší Včelník. Zastávka na znamení. Příští zastávka Malá Hraštice, Velká Hraštice. Tak, denní za 90. Tak, co nás čeká, tak příští zastávka už je Malá Hraštice, Velká Hraštice, tak tady vidíte konec vesnice, takže teďka to můžeme rozpálit hezky na 90, tenhle ten autobus s tím nemá vůbec problém. Fakt jede jak drak, takže si to musím hlídat, jinak někde vyletím v zatáčce. No a jinak asi většina z vás z mýho kanálu zná mapu Fiktivní pit, respektive tu úplně první verzi, což je předělaný Krumenap. Je tam linka 390, je tam myslím linka 344 a ještě nějaký další. Jezdí se tam ze Smíchovského nádraží do Rabině, do Štěchovic, do Měřína možná. A je tam fakt jenom pár linek. Jsou tam pouze vyznačený jako zastávky, takže tam změněný označník a je tam jiný název. Ale jinak je to fakt jako mapa Krumenap 1:1. No a tady tato druhá verze, do které se pustil Vítek, tak není to
od začátku postavený nový fiktivní pit. Akorát k té původní verzi, kde je Krumena, byla ještě přilepená jedna mapka. Jestli znáte německé mapky, tak vám určitě něco bude říkat jméno Tetau. Takže my teďka jedeme úplně po nově postavený části, jestli se nepletu, ale za chvilku, jak se budeme blížit k novému Knínu, tak tam už určitě poznáte části Tetau, takže tyhle ty dvě mapky teďka dělají verzi fiktivního pidu. Takže mě to docela jako přijde super nápad, že po obou dvou mapkách se dobře jezdí a takhle ji máte v českém prostředí. No a co tady přibylo za linky, tak tady přibyly linky 448, 488, 444 a pak ještě linka 447. Pak tu, co jedu, 446 a pak ještě ty 300, tak to je 390, ta už tu byla. 338 teďka nevím a myslím, že přibyla 362 a 361 a pak je tu ještě 344. Takže tyhle ty všechny linky se tady dají zajet. Je pro ně udělaný i hlášení, i hovka. Asi všechny vám tady ve videích neukážu, protože těch linek je tady fakt hodně. Jste řidičák vyhrál nebo co? Ne, nevyhrál, jen dneska jsem se nechal trošku unést, pane. A většina těch linek je kolem 20 minut, některý jsou i hodinový. Takže můžete tady najít i krátké linky, které mají třeba jenom 10 minut, takže to je nějaký přejezd mezi pár zastávkama, nebo to tak nějak vyšlo, že to je jen prostě část té linky krátká, prostě jenom na těch 10 minutek. A s reálnými linkami to nemá moc společného, ani ty časy, ani ty konečný, třeba to končí jako v půlce té linky, že to nejde jako celou trasu. Takže opravdu je to spíš fiktivní, než jako reálné. Ale i tak se potom dobře jezdím. Akorát teda musím říct, že pokud teda se rozhodnete, že byste chtěli vstoupit k Vítkovi do jeho virtuálního podniku, tak tuhle tu mapu tam mít nebudete. To je prostě soukromá jeho mapa, tu nemá pro svůj virtuální podnik. Ale má tam dost jako fajn mapek, kde vlastně jezdí se svými vozy. Mi dal dokonce jejich seznam, si ho tady potom musím někde otevřít, abych na žádnou nezapomněl. Tak, co ty tady? Já jsem byl dokonce na hlavní, takže nevím, co si myslel jako. No, můžete jezdit na českých mapkách, je tam určitě Praha 143, pak je tam Středočesko, tam taky můžete jezdit pod jejich jakoby značkou. A je tam pak ještě i jedna mapka, ta je od MTho. Je to Bukovec nad Lužnicí. Taková městská mapa, zatím o dvou linkách, co tak vím. Takže k té se dostanete, pokud u nich budete jezdit. No a pak jsou tam ještě dvě polské mapy, Valbřich a ještě je tam Poznaň. Takže na těchto všech mapách můžete u nich jezdit. Máte tam, já nevím, co všechno za vozy, ale já jsem se chtěl vybrat něco takového moderního, tak jsem vzal tady toho novýho Mana. Ale můžete tam jezdit i se Solarisy 3., 2. i 4. generace. Jsou tam i Citalisy. Jsou tam dokonce potom i Urbanveje a nějaký Crossveje. Tak, Malá stojíme Hraštice, tady. Velká Hraštice. Příští zastávka, Nový Knín, Elko. Zastávka na znamení. Tak, určitě většina z vás, kdo někdy Tetau jela, tak vás určitě tohle to muselo praštit do očí, tady tohle to místo. S Tetau to určitě velmi dobře znáte. Tady jsou akorát český objekty. A hele, kostelík, ten tam původně teda na Tetau není. Tak, jsme teda o minutku na dětí, teďka o půl minutku, OK, máme to teda k dobru. Tak já přestanu pospíchat. Tak, neposouvají se zastávky, aha. Tak, trošku jsem jim to odřel, tak snad mě za to kluci úplně nezlinčujou. Tak, a příští zastávku už máme v Novém Knínu u Elka.
Tak, už tady nemáme dopravní značení. Asi nějaká silnice nižší třídy. Tak, koukneme, jestli klima funguje. Nefunguje. Asi to nevím úplně nastavit, furt máme ve voze 28 stupňů. Ale zatím si lidi moc asi nestěžují, že by to na ně bylo nějak moc, což mě docela překvapuje. Nový Knín, Elko. Zastávka na znamení. Příští zastávka, Nový Knín, Sudovice. Zastávka na znamení. Tak, paní s náma nejde. OK. Tak, tady budeme mít ještě pár zastávek přímo v Novém Knínu. Ten si tady jezdí po chodníku, OK. Nový Knín, Sudovice, zastávka na znamení. Příští zastávka, Nový Knín. Tak, bude tady někdo vystupovat? Ne. OK. To denní svícení je takový fajn, příjemný. Tak. Tady ty many jsou fakt povedený, co se týče zvukové stránky i té fyziky. Palubka je krásná, všechno tady funguje, všechno se dá prostě poklikat. Byl update teďka nedávno, přibyl tam myslím i 19-metrový kousek. Takový ten capacity, možná to znáte, že to má vzadu dvě nápravy v tom zadním článku. Takže a ještě se chystá nějaká verze jako příměsto. Nevím, jak bych to teďka pojmenoval, interurban, jako to můžete znát v různých konfiguracích u jiných značek. Zrovna tady ta příměstská verze, tak ta vím, že jezdí v Jihomoravském kraji. Pořídili to. Takže to by se docela do OMSI hodilo se s tím projet. Zatím jsou tady ty městský. Nový Knín. Příští zastávka Čín. Tak, vy se mnou nechcete jet. OK, tak nemusíte. A já zkusím popojet třeba ještě, jestli mě budou chtít jako... Nechcou. Tak pojedem dál. Tak, tady vlastně na Tetavu původně bývala konečná, tady linka končila, ale já teďka jakoby zpátky doleva. Ale my budeme pokračovat tady doprava. Tady ta bříza je fakt pěkná, tyjo.
Trošku mě překvapuje, že tady strašně moc listnáčů. Čekal bych sem tam i nějaký jakoby smrkový les. Čistě jakoby. Ty tady paradoxně na té mapě vlastně vůbec nejsou. Tak, někdo si požádal, takže budeme i vysazovat nějaký cestující. A já, trošku mě vadí, že mě to oznámení o o tom vystoupení, jakože je to na znamení, přebíjí ten číselník té rychlosti. Jako furt tady mám tachometr, na kterým to vidím, ale i tak jakoby. A, tady je zastávka, já jsem to přehlídl. Tak. Čím? Příští zastávka Čím? Hrdlička. Zastávka na znamení. Tak, dobře. Tak, příští je ještě Čím a pak už je Buš. Taky takový jako jednoslovný, jednoslabikový názvy. To taky není moc častý. Čím? Hrdlička. Zastávka na znamení. Příští zastávka Buš. Tak, protože ještě tady nebyla cedule, že by končila vesnice, ale přijde mi, že bych už jako ve vesnici dávno být neměl. Tady je to asi očividně ještě rozestavěný. Chybí tady třeba chodníky nebo něco takového. Buš, příští zastávka Hradištko u Rybníčku. Zastávka na znamení. Tak, nikoho jsme teda nenabrali, všichni asi čekají na jiný spoj. Tak, tady máme kravičky, ok. Takový dobrý jako doplněk. Balíky se senem. Tak, myslím, že ta tyčka, na který nic nebylo, že tak tam byla konec vesnice, takže tady už zase můžeme mít trošku víc. Tak, a tady budeme odbočovat doprava. Bytek klinek jde rovně. Jež doma, co ten tady? Jdu raději autem, ha? Nebo respektive, když se mi tady spawne auto, tak co s tím nadělám, že jo? Musím to zadupnout. Tak, tady máme přijezd se stopkou, tak to tady budu muset zastavit. Hradištko u Rybníčku. Zastávka na znamení. Příští zastávka Hradištko Reichardov.
Tak, tady jsou takový menší už silničky, tyjo, takový těžký se sem vejít. Tak a přijíždíme na naši konečnou hradištko Reichardov. Tady není ani smyčka, tady máte jen takhle odstavnou plochu a potom tam vzadu je, když tak potom na otočení, tak je tam kruháč. Takže nástupní zastávka je zase na opačné straně té ulice. Hradištko Reichardov. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak, vyskočil mi jiný řád, všude jsme byli OK, sem tam jsme byli trošku nadjetí, ale jen o pár sekund. Takže krásně jsme to drželi v čase. Jízdní řády jsou tady udělaný fakt dobře. Tak, já si vyřadím, já už si i zabrzdím. Necháme to tady stát. Tak, vypne mi tu klímu, to nežere. A jak vidíte, už mi tady skočil jízdní řád linky 390. Co je takový trošku blbý, tak vy prostě jste někde tady jako ve hradištku prostě a najednou jako máte doslova za hodinku odjezd ze Smíchova, takže se tam musíte nějak dostat, nenavazuje to tady na sebe, že byste teďka odsud tady třeba nejeli teda linku 446 zpátky, ale třeba linku 338. Tak, proč ty auta nejedou? Já si přečnívám, že? OK, tak já ještě popojedu. Ale jen kousíček. Co na mě pískáš? A tě potichu. Jo, počkej, ručku. Tak, dobrý. Tak, super. Tak jo, to bychom měli. Zdárně jsme dojeli do cíle. Já děkuji, že jste se dneska dívali na toto videjko, že jste ho dokoukali až sem do samého konce. Děkuji samozřejmě Vítkovi, autorovi této mapy, za možnost ji takhle ve videu ukázat a projet se tady na ní. Pokud byste chtěli se přidat k Vítkovi do podniku RV Trans, tak říkal, že mám nechat v popisku videa odkaz, takže se můžete k němu připojit na Discord a zjistit víc informací tam. Za mě je to všechno, užívejte zbytek léta, už moc času není, už máme půlku srpna, tak si ho pořádně užijte. To je všechno a my se uvidíme zase někdy příště. A do té doby zatím, mějte se.